Tak, hezký den, a pánové, dnes je pátek 15. prosince a od mikrofonu za společnost XTV zdraví Jaroslav Brichta. No a je to zase docela příjemné ráno, protože včera nám akciové indexy rostly, Nebyl to nějaký velký růst, ale byl to růst a všechno se nám tak nějak zelenalo. V Americe nějaké 2, 3, 4 desetinky procenta v plusu. V Evropě jsme taky dokázali růst s výjimkou Tradaxu, který nepatrně klesal. Každopádně, vidíte, ty objemy ty byly obrovské. V Evropě v podstatě dvojnásobek toho, co bylo běžné za posledních 100 sáncí. V Americe nějak 60, 50, 70 nad tím strojním průměrem. Takže hodně, hodně, akcí se vyměnilo včera na trzích a ten dopad zase až tak velký nebyl. Každopádně ten sentiment na trzích je, zdá se, pozitivní. A samozřejmě asi poprávou A já prostě se ale nemůžu začít jinak, než tou včerejší zprávou z New Yorku. Nevím, jestli to viděli. Každopádně opravdu bíci už jsou úplně všude. Uh, protože třeba tady, uh, tady uh, v New Yorku se včera jeden toulal uh, po kolejích uh, uh, na tamním vlakovém nádraží. Jo? Uh, údajně ten býk měl jít na jatka, ale teď, jako teď, asi ne, ale včera si volně pobíhal po New Yorku. Jo? Jako posád, mohlo se stát včera něco ještě víc symbolického než tady tohle? Jo? Já myslím, že já myslím, že nemohlo. Jo? Určitě jim utekl z americké centrální banky. Takže. Takže opravdu v New je veselo a data z zích taky. Ty si akce, akce vedných, si pěkně nahoru a uh, už to, máme, už to máme jenom pár desítek bodů, pár desítek dolarů, aby S&P 500 dosáhl na to nové historické maximum, takže uvidíme, jestli tam případně dostaneme, jestli se tam nedostaneme. Jinak na bondech ta situace je taky poměrně příjemná. Ty desetileté splatnosti v Americe teda jsou po 4%, v Evropě ty výnosy taky docela pěkně klesaly. V Itálii o nějakých skoro 14 bazických bodů, takže tady všechno fajn. Volatilita samozřejmě nízká a když se podíváme na S&P 500, na ty jednotlivé akcie, tak jsme tam včera měli pár zase zajímavých jmen. Sektory, které dostly včera, hlavně energie, real estate, materials, industrials, koncové diskrešinary přes procento přidávali, ale byly tam i sektory, které ztráceli přes procento, třeba utilities, consumer staples, uh, to byly trošku pod takem. No a jinak z těch notových společností potom uh, včera Tesla plus 5%, uh, Microsoft minus 2,2%, uh, Eli Lilly minus 4%, a Adobe minus 6%. Um, a doby to trošku schytali za, za ty předvčerejší výsledky. Uh, ty sice na jako top i bottom line mírně překonali ten koncenzus, každopádně guidance na příští rok tam byl trošku slabší, než to očekával, takže uh, je to trošku semlelo. A navíc ještě pořád není jisté, jestli jim FTC povolí tu akvizici Figmy, takže tam trošku problém včera. Uh, jinak uh, na druhé straně Caterpillar včera přidávali 6,5% a, a hodně se začalo docela bankám, musím říct. Se pěvám, třeba tady máme Wells Fargo 5,7% v posu, Uh, ale hlavně těm investičním bankám, jo, uh, nebo nějakým brokerům a tak dále. Charles Schwab 7%, Morgan Stanley plus 6,3%, Goldman plus 5,7%. Takže uh, samozřejmě jo, to prostředí nízkých sazeb uh, těmhle těm investičním uh, domům a tak dále docela pomáhá. Goldmani jsem se díval, tak uh, vidíte se na ten jejich růst, je pěkný, uh, za, těch posledních, uh, za těch posledních pár sancí, proč mi to nic neukazuje. Vteřinku. Tak jo, to je tady, no tak, jo, tak to je tady tohle. 383 dolarů, uh, To tu to udělal za těch posledních pár dnů a v podstatě jsou, oni samozřejmě mají trošku problémy, ale už se, byli dost, se, dostávají na úrovně no, někdy z konce, z konce minulého roku. To ty nízké sazby a tak dále, tam investičním biznesu může docela dost pomoct, takže uh, to je docela fajn a uh, celkově i třeba, když se podíváme na to ETF -ko bankovní, třeba ty regionální banky, tak taky, jo, tam jde vidět od toho, no už v podstatě dva měsíce téměř, jo, výrazně dosteme a uh, ještě teda nejsme na těch úrovních, kde jsme byli letos v březnu, kdy zastal ten um, vlastně průšvih s tou Silicon Valley a tak dále. Každopádně i tady se ta situace začíná trošku stabilizovat a ty regionální banky docela pěkně vyrostly. Takže jo, těmhle těm segmentům trhu ty nízké, nebo nízké sazby, ta, ta vidí na těch nižších sazeb a ten klesající konec těch dalších sazeb, tak určitě, určitě začíná docela pomáhat. No jinak samozřejmě včera nám zase dali další centrální banky a to hlavně Evropská centrální banka a Bank of England, takže pojďme se podívat na to, co jsme se vlastně dozvěděli. Evropská centrální banka včera v podstatě sazby ponechala bez změny, to se tak nějak očekávalo a uvedla, že vlastně pokud budou sazby drženy na současných úrovních dostatečně dlouhou dobu tak se bude jednat o výraznou pomoc ve snaze dostat inflaci pod kontrolu Legadová zatím každopádně ale není úplně připravená signalizovat nějakou ochotu k tomu, jo, že by ECBčka byla ochotná sazby snižovat tak jako daleko ještě jako Fed nejsou a na zasedání tuhle tu možnost prý ani nediskutovali. Ale ECB každopádně katla svůj výlet pro další vývoj inflace a už oni nemluví jako o příliš vysoké. Takže oni jsou trošku pozadu, no. ale dostávají se tam a asi horizontu ani nemoc tak dlouhém. Už jako nějakou diskusi o tom přižívání saze bych si teď uslyšíme. Ale říkám, nejsou, nejsou tak jo, na tom jako, jako FED, to byl docela jasný signál. A potom ještě bylo zasrání Bank of England a tam taky jo, ještě nejsme úplně ready na nějaký pivot, ale blížíme se tam, zatím teda žádná velká diskuze o možnosti snižování sazeb neprobíhá v Bank of England. Rozhodnutí ponechat by bylo 6 proti třem s tím, že tři členové už pořád hlasují. Pro ten jejich růst, každopádně z toho, co řekl Bailey, vyplnulo taky, jo, že už se u nich začínají obavy z nějakého dalšího vývoje inflace trošku eh, eh, rozptilovat. A měnová politika v každopádě musí být restriktivní, ale jo, taky bych řekl, že se tam jako pomaličku dostáváme, ale jak teda Bank of England, tak ECB jsou pozadu za americkou centrální bankou v tom, nějaké, nějaké ochotě signalizovat nějaké uvolňování. A to se tam třeba projevilo na vývoji těch měn, jo, tohle je Libra vlastně, ta nejdřív teda spevňovala, um, uh, co je dneska, ve středu a potom po té a teda potom Bank of ještě ve čtvrtek spevňovala mnohem více, takže jsme nějaký 1, 27. A euro dolar, taky jo, včera USP je především díky Fedu a včera díky ECBC a já se nemůžu zbavit dojmu, že to je tak jako trošku vypůjčený růst z budoucnosti, jo. Že, že, ano, ty centrální banky jsou trošku pozadu, ale ten vývoj měnové politiky bude pravděpodobně zase velmi podobný a v momentě, kdy začnou signalizovat o ochotu, jo, podobně jako Fed, tak ty měny zase bych si typtul půjdou dolů. Samozřejmě nikdo to neví, kam ty měny půjdou, ale, ale nemáme úplně velkou důvěru v to tak uvidíme, uvidíme, co ty měny budou uh, dál dělat. <těk> Takže uh, další dvě centrální máky máme za sebou. Uh, celkově si myslím, že nějaký negativní dopad na ty určitě žádný nebyl v tomhle to že všichni tak nějak tuší, že prostě, jo, uh, že moc dlouho tu restriktivní politiku asi už udržovat na téhle těch úrovních nebudou. Um, takže tohle bylo včera docela zajímavé. Potom, um, já to až tak moc nemám, každopádně pár věcí ještě ke včerejšku. Uh, včera uh, Intel docela pěkně vyrostl, i když teda nakonec to zase všechno jako učást toho disku vrátil zpátky. Každopádně v jednu chvilku tam rostlo nějakých 5 a něco procent a. Já nevím, jak si to sledujete, každopádně Intel úplně jako nenápadně se vyhoupl a už je skoro zpátky na 50 dolarech, teda včera bylo nějaký 40, 47, 45 a to s úrovní kolem tě, že začátkem roku byl na 25, jo, takže Intel se nám jako pěkně zvedá docela, tak uh, trh možná začíná trošku věřit, jo, tomu, že se tam začíná měnit k lepšímu. Uh, oni včera představili, um, představili nový chip, AI chip Gaudi 3, u kterých teda první Intel doufá, že by měli konkurovat NVIDIA. A včera se opět dařilo nejenom Intelu, ale celému tomu polovodičovému sektoru, který na tady tohleto prostředí na trzích taky reaguje velmi pozitivně. A když se podíváte na to ETF semiconductor, tak to v podstatě Jo, to už bude asi taky nějaké nové high, předpokládám. A taky od toho, od toho z října, listopadu spíše, dramaticky roste. A v podstatě od začátku letošního roku tohleto ETF -ko udělalo, uf, kolik to bude? 75%, takže no, celý ten segment samozřejmě se veze také na té vlně AI a tak dále a je na tom velmi dobře, takže uh, pokračujeme v tom růstu, zatím v tomhle segmentu a a už nějaký den za sebou jo, spousta těch těch semiconductor stocks uh, je, na tom, je na tom velmi dobře Takže tohle jsem chtěl zmínit, potom uh, včera jsme se dozvěděli také to, že uh, Warren Buffett a jeho Berkshire Hathaway uh, začali opět nakupovat akcie Oxidanto Petroleum uh, Tam to bylo <kým> Oni tam měli takovou pauzičku Uh, ono se hodně mluvilo o tom, že to kupují kolem těch 60. Každopádně pak se uh, Oxy propadlo na nějakých kolik, 55 a teď co zpátky. A oni asi přestali nakupovat, uh, protože uh, samozřejmě jo, tam byla ta diskuze o tom, že by Oxy mohlo koupit uh, Crown, Crown Castle, uh, což se nakonec stalo. Takže Buffett asi před tu akvizici nechtěl, nechtěl nakupovat, aby nevypadlo, že má nějaké inside info. A dobře udělal, protože ta akce se mezi ním propadla. Uh, takže teďka je všechno venku a Buffett jde zpátky na trhu a koupil nějaký 10,5 milionů akcí, tuším, uh, za nějaký 600 milionů dolarů. Jo. A jsme skoro zpátky na těch 60, zase no, 50, 58, 76. A už tam má nějaký 27-28% nebo nějaký takový podíl, plus ještě tam má ty, ty preferred akcie, takže, takže ten do toho dal, dal šlape. No a potom ještě jedna věc, co mě včera docela zaujala a ta se týká Disney. Protože v Disney to vypadá na nepříjemný proxy fight mezi Nelsonem Pelcem z Trianu a Bordem Disney v čele s Bobem, Bobem A Pelc, jestli neznáte, tak jeden z top aktivistických investorů ve Spojených státech, jako trošku legenda, a který je znám svými úspěšnými kampaněmi třeba ve firmách jako Procter Gamble, Heinz nebo, nebo DuPont, kde to všude otočil docela k lepšímu, hlavně Procter Gamble fight byl, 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 zajímavý a tam to velmi dobře pro pelce a pro akcionáře, kteří s ním souhlasili. No a teď se chystá na Disney, takže jo, kde samozřejmě chce získat dvě místa v boardu, jedno chce získat pro sebe a druhé chce získat pro bývalého CFO Disney. A no a kritizuje samozřejmě board za to, že jo, dohlížel v posledních letech na ten postupný úpadek společnosti, špatnou strategii zhoršování kvality filmové produkce, jo, celý ten streaming, průšpich. Iger si je tam samozřejmě nechce pustit, už se k tomu vyjadřoval několikrát, že tam nikdo nechce, v podstatě dal na, jasně najevo. No ale Triant teď bude muset přesvědčit akcionáře, aby mu lidi v boardu schválili. A vzhledem tomu, v jaké situaci se Disney nachází a jaká je pelcová reputace, tak by se mu to klidně mohlo podařit. Aigrově je tohleto hodně proti srsti, několikrát dal najevo, jo? jsem říkal, že tam úplně jako nikdo nechce, takže se tam schyluje k docela pěknému drama. Uvidíme, jak to dopadne. Um, no A zajímavý tohle. Um, takhle si to Aigra si nepředstavoval ten svůj návrat, ale, ale hold prostě firmy, které jsou v takové situaci jako je, jako je Disney, tak jsou k těmhle těm, uh, jo, aktivistům náchylné a samozřejmě akcionáři uh, těch firm mají tendenci často uh, těmhle jménům naslouchat a mají pocit oprávněný často, že to může být někdo, kdo tam třeba přinese nějakou změnu, která tu firmu posune trošku někam jinam. Takže uvidíme, uh, jak tady tohle to bude uh, probíhat. No, uh, jinak já toho ke včerejšku více nemám. Uh, dnes, když se pojádáme na kalendář, tak. Uh, tak, tak, tak tak dnes máme co? E, nějaké data z Evropy, PMI, Francie, Německu, Evropa, Británie, Německý Fed Index, e, PMI ještě potom z Ameriky, takže je docela zajímavý e, makro, který nám zase něco řekne málo o tom, jaký je stav e, té americké a, e, a evropské ekonomiky. A futures dnes ráno v asi, asi dobrý bych řekl, to vypadá, no, v podstatě nám to tak nějak zase lehou lince roste, ale nic úplně velkého. Takže, takže tady je všechno v pořádku a, a asi ten dnešek na tom nic úplně zásadně nezmění. Dobrý, rovně to všechno a pojďme na vaše dotazy, které jste mi tady nechali pod včerejším videem. Tak, dobrý den, Nedo, měl bych tu dnes dotaz spíš na komunitu. Chtěl bych se zeptat, zda, jaké mají případné členové komunity s různými finančními youtubery, ale i z Twitteru, s známými investičními poradci, zejména s těmi, kteří jsou placeni například přes Patreon, hero hero, hero hero, nebo napřímo. Na každého jistě něco na YouTube vypadlo. věřím, no doufám, že na mě nic nevypadlo, já jsem taky youtuber. <laughs> věřím tomu, že jsou mezi nimi kvalitativně obrovské rozdíly a spoustu těchto videí zní herdovaně a celkem rozumně, ale to podstatné je za pejvolem a mám na mysli zejména ty úterby a finanční poradce, kteří dávají investiční typy, nabízí různé analýzy, třeba za roční poplatek. Přestože jsou asi pro investora nejlepší volby indexové fondy typu S&P 500, asi se najdou argumenty, proč by to mohlo dávat smysl. Stejně jako je věčná diskuze mezi pasivní a aktivní zprávou portfolia, aktivními fondy a podobně. Zejména, když i profesionální zprávci mají problém porazit index a to samozřejmě na pováženou. Váš názor asi tuším a je asi dobře, že předtím budete varovat, přestože si rád poslechnu díky za vaši práci. A nemusím před jako nutně předtím varovat. Jako, takhle, já jsem si nikdy žádného poradce neplatil nebo někoho, a to ne, protože by bylo tak strašně jako geniální, jo, ale protože na, na, internetu je tak strašně moc jako kvalitního materiálu, zdarma, jo, že podle mého názoru to není úplně potřeba. Jo. Samozřejmě pokud, uh, jo, problém je, a myslím, že spousta lidí třeba v Česku z toho těží, uh, i třeba ten, že jako v Česku bohužel se lidi domy anglicky. Jo. A pokud nemáme anglicky, tak toho obsahu tak moc to, jako dobrého, no, jo, tak samozřejmě to obsahu tak moc nemáte k dispozici. Jo? A musíte spolehnout na český obsah a to tak moc není, takže možná bych řekl, že tohle může být trošku faktor, ale já nemám s tím zkušenost, říkám, nikdy jsem nikoho si moc, takhle neplatil, ani moc úplně jako nesleduju uh, v Česku uh, tu scénu, uh, takže myslím si, že každý, že je potřeba pozorovat člověka podle toho, jo, co to říká a jaké má myšlenky. Já si myslím, že jo, spousta lidí, kteří třeba nejsou ani třeba populární, jo, tak tak jako můžou mít čas od času i velmi jako zajímavou myšlenku, tak proč prostě se to neposlechnout prostě jo. A, ale říkám, toho materiálu je spoustu na tom internetu zdarma, takže si že není úplně potřeba za to platit. Jo. A, a je to jako všude, někde jsou něco je dobré, něco je špatné, jo, takže vždycky musí člověk prostě pečlivě vybírat a, a co mu vyhovuje. A Jinak nic, nic jako jo zásadního nemám. No. Je to prostě strašně individuální. A já jsem taky youtuber, jo? takže na mě, na mě ale ještě nic nevypadlo. <laughs> tak, ahoj, jak je, prosím, ticker pro krátkodobé americké státní dluhopisy, ty, které máš nakoupené, a není to IB01, díky. A myslím, že, a myslíš, že má smysl někdy ještě kupovat. Já to tam určitě budu rolovat znova, až mi to expiruje, takže já to, to, je prostě jako cash instrument. Jo? je to, když chcete mít nějaký cash, tak je lepší mít vždycky nějaký krátkodobý dluhopis než jako cash, který nic. Jo? Takže to má podle mého názoru smysl kupovat pořád. A uh, ty já nevím, já to hledám podle tykru, to není, to je podle nějakého jestli jenom mám pocit, já to toho svého broukera prostě jako googlím přes, no, googlím, ne googlím, ale hledám přes tu funkci, to má ten skener, takže, takže ty tykry tam asi úplně, úplně nejsou. Um, ale ono je to fakt jedno, ono úplně v pohodě stačí to ETFko, A nemusím to kupovat napřímo. Já tu možnost mám, takže to využívám, ale, ale v podstatě, kdybych neměl, tak tam taky to IBEČ, IB01 a jedu. Bez problému. Tak, zrovna Jardo, co hovoříš na přístupnění Zuckerbergového Twitteru? Tres pro Evropu, myslím, že dokáže konkurovat No myslíš, že dokážeš konkurovat Twitteru, případně plánuješ ho využívat? Uh, tak to je pro informace, to jsem vůbec neveděl. dík za info. Nevěděl jsem, že už to taky v Evropě. A já ho neplánuju využívat a já si myslím, že to jako, že to zemře. Jo? Uh, myslím si, že je to, jo. Já od té doby, co to představili, jsem se v podstatě nestkal s někým, kdo by o tom nějak mluvil nebo to nějak používal, kromě Zaka, který o tom mluvil. Oni tam samozřejmě naběhlo 100 milionů asi lidí nebo kolik, ale dost pochybuji, že tam je nějaká, nějaká aktivita jako velká, že možná nebo rostoucí, takže nevím, třeba se pletu, ale nemyslím si, že tohle to bude úplně úspěšná záležitost, upřímně. <těk> tak ahoj, Ado, díky moc za komentáře. Už několik let mě inspirují a vzdělávají. Posílám doplnění jednomu předchozímu dotazu, kde tazatel popisoval Palantir fungující za pomoci Excelu. Nepřikládal jsem tomu velkou váhu, ale YouTube algoritmus nelenil a doporučil mi přednášku. Být nebo nebyt, příběh ze sirkon Valley, ve videu Tomáš Mikolov a Sara Polák popisují denní, dění okolo startupu, kde si všichni řídí heslem fake it till you make it. Sara byla v minulosti HR týmu Palantiru a mluví v době před IPO v minutách 5, 17 a 58, 50. Tomáše Mikolova asi netřeba představovat, často je teď vidět a slyšet v médiích, já vůbec ty jména neznám. Je to autor disertační práce na téma rekurentní neuronová síť. V minulosti pracoval jako výzkumný pracovník ve Facebooku, Google, Microsoftu. Nicméně celá přednáška mi přišla zajímavá a třeba zaujme někoho tady. Nehodnotím, kdo má pravdu a kdo ne, nebo jak moc je to přitažené za vlasy, ať si to každý rozhodne sám. Přesně tak, Michale. Ať si to každý poslechne a udělá si název sám. Tak, čau po dnešku už nemá Pfizer žádnou cash. Jo, ano, správně jste mě tady upozorňovali k tomu Pfizeru, že už vlastně toho, že tu, že tu cash nemá, protože znamená, včera svou do jim prošla ta akvizice toho Sigenu a to je za 43 miliard, jo? takže jak se tady pozastavoval nad tím, jo, proč nedělají buybacky, no nedělají buybacky, protože dělají akvizice, Já je zase tak moc na nemám, ani ten CGen. Každopádně vím, že to je nějaká firma, která vlastně, prostě, jo, teď naží asi jenom nějaký lék na rakovinu. A ten teda zaplatil jako velmi štědře, protože firma, která má teda tržby nějakých um, 23 miliardy dolarů, tak za ní zaplatili 43 miliard uh, jako za ten nákup jejich třeba to je dobrá cena. Jo? Samozřejmě já to vlastně rozumím, ale upřímně um, by se mi mnohem víc asi debili, ty buybacky, uh, kdyby byla akcionář, jakože nejsem. Um, ale dobrý point, jo? já jsem to zapomněl na to zapomněl, to akvizici, já mám, protože jsem tady nikdy si mluvil, ale úplně jsem to zapomněl, takže samozřejmě ten uh, cash je pryč u Pfizeru a pak jste tady ještě hodně řešili <coughs> tu možnost, že by dokonce mohli katnout dividendu, tady to jen to psalo, no, více vás to psalo, ale tady třeba jo, k, té, k, té, k, těm k těm výhledům 2024, tak Petr zmínil ještě zajímavou věc, a to je tam, že pořád počítají s 8 miliardami revenue z COVID vakcín a free cash flow nepokrývá dividendu, takže kdyby divi by mohla být katnutá, možná. Což by poslal tu akci ještě hloubš. To je taky dobrý point. ta by, já se na to díval, je tady nějakých je tady nějakých... Uh, ten jen, uh, 9 miliard nebo něco takového platí každý rok. Dej mají. Uh, jo, jaký 9 miliard. S tím, že... Uh, to free cashflow je teda nižší za ten letošek, ale... Um, je nějakých 8, Každopádně příští rok Bloomberg čekával už nějakých 10,5, a půl a asi by se to tam mělo zlepšovat, takže, takže těžko říct, jo, že nějakých potom 11 a tak dále. Takže těžko říct, každopádně pokud by to katli to dividendu, to by byl docela pěkný, uh, pěkný možná uh, bottom té akcie. Bych si typnul, samozřejmě těžko říct, jo. Ale uh, uvidíme, uvidíme. No je to, vyklesalo to pěkně, a samozřejmě nikdo neříká, že to nemůže klesat ještě víc, ale, ale, díky za to, že jste mě tady doplněli. A já už říkám, já zase až tak moc nemám načtené, takže, takže na tohle jsem zapomněl. A potom ještě jedna opravení, tady jsou Tesla. jsem tady včera mluvil o tom, že je budou nějak stahovat do servisu, tak mě jste mě tady upozornili, že to je nesmysl, že je to pouze OTA update, over the air update. Um, to je hold ta stará škola, víte co, když se řekne problémy, tak mě napadne hnedka, že se to bude stávat do servisu. A samozřejmě oni už to dělají takhle. Takže ještě k Tesla, trošku opravení ke včerejšku. tak, co tam dál? A Ahoj, prosím tě, dotaz k, k Stockbase Comp. určitě se pozitivně projeví v cash flow, provozu jako non-cash, to moc nerozumím. Respektive jsem nad tím uvažoval, takže firma dostane peníze v momentě, kdy se akcie vestují, měla by tady dostat cash, kterou zaměstnanci zaplatí firmě za akcie nebo, a je díky za objasnění. A nerozumím, nevím, super rozumím otázce. Každopádně tam jsou jakoby dvě, dvě věci. Jo. Jedna, jedna věc je, ty, když ty akcie vestují, tak ti zaměstnanci platí v podstatě té firmě za ty akcie. To je jeden pozitivní dopad na cash flow. Jo. Ale pak je ještě mnohem, mnohem více pozitivní dopad na cash flow, který je v, těch, v, tom, v, tom, jo, v tom cash flow operations. A to je ten, že vlastně odměny jako, jsou, respektive v income statementu je, jsou ty obce uváděny jako náklad. Jo. To znamená, když, když firma dá zaměstnanci nějaký peníze, nějakou mzdu, a k tomu stock based compensation, tak hodnota těchto těch, dvou věcí je vedena jako náklad. Jo? Ale reálně ta firma vyplatila jenom ty peníze. Jo. Žádný cash neodtekl tím, že dala ty obce. Jo? Takže v tom cash from operations se tady ty, tenhle ten náklad ještě přičítá jo? Jako, jako, no, jako cash. Jo? Respektive, jako, jako protože non-cash item. Jo? Já to ukážu zase na tom a, no, se, to se to dobře. Jo? takže tam, jsou, tam je vždycky dvojí faktor. A ten, tady tenhle, ten, o kterém mluvím, ten druhý, ten je mnohem větší, jo, když se podíváte. Tady máme stock-based compensation 114 milionů za třetí kvartál. To jsou v podstatě peníze, které byly uvedeny v income statementu, ale které nebyly vyplaceny a proto se přičítají zpátky. Potom tady máme v tom cash from financing activities nějakých prostě dalších třeba 50 milionů a to je to, co vlastně dostala ta firma od těch zaměstnanců, kteří vlastně ty obce uh, jako realizovali. Jo? Takže potřeba tyhle ty věci škol slyšovat. Většina u těch menších firm je vždycky tohleto, nebo u většiny firm je vždycky tato položka větší. <těk> tak snad jsem to nějak Tak jdeme dál. Ahoj, já Mohl byste prosím mrknout na společnost, že já nesnáším jejich název úplně. Jak to, jak to čte? Album. Alb Merl, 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 já nevím, prostě to je tak. <laughs> jedná se o americkou společnost, která se nazv... zabývá těžbou litia, 68% revenues, těžbou bromu je 19%. <clears throat> a katalizátory těží v USA, Austrálii a v Chile. Závody na zpracování má po celém světě. Jedná se o jednu ze tří hlavních společností v tomto odvětví. Které dohromady kontrolují 40 trhu s litiem, přičemž uh, Alp, jo, budeme říkat Alp, uh, je z nich největší. Dodává uh, většině automobilek, uh, včetně Tesly. Akcie se v posledních dnech odráží od dna po pár z maxim. Uh, Vývoj je daný pohyby cen litia. Uh, ten poslední nárůst je asi po oznámení dividendy. Uvaha je jednoduchá. Očekává se, že pokud poroste ekonomika, tak opět poroste i potřeba litia a jeho cena. Mohl byste se na společnost podívat v Bloombergu. Um, nic proti vaší tezi, ale mě vždycky přijdou tady tyhle teze strašně jako slabé jo, k těm komoditním uh, těžařům. Jakože poroste ekonomika, tak si jim bude dařit. No. To, je, to si v podstatě můžete koupit ETF -ko na, na cokoliv. Jo. <laughs> uh, když už teda těžáš tak opravdu nějaká jako teze hlubší, ale jako nechci vám to kritizovat, jo? Každý samozřejmě máme svůj, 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 přístup, takže jenom možná nějaký impuls zamišlení. A, a teda pojďme na Alb se podívat. Moc, moc nevím, co tady odehrává v tom segmentu, takže těžko to nějak komentovat z mojí strany. Ale uh, samozřejmě, jo, ta poptávka po tom asi um, pojede. Otázkou je, jak se bude vyvíjet nabídka, uh, protože určitě uh, tam, bude je tam je poptávka, u těch těch tam je často rostoucí nabídka a pak to blbě dopadá. Uh, Podle mě jsou nejlepší těžaři takový ti, kde se nic neděje, jo, kde prostě ten segment je stabilní. Jo, a kteří prostě dobře operují tady ty, ty, ty růstové příběhy vždycky o to blbě končí v tom, tě, v tom tě žerství, protože samozřejmě to je komodita. Um, ale občas to trvá dlouho, než to blbě skončí. Tak, uh, ty vydělávají nějaký 3 miliardy, letos nějak asi 2,5, teda příští rok se čeká už jenom jedna, jedna půl, nevím proč, teda když ty ceny rostou. Každopádně uh, mělo by to být trošku, nebo klesají ty ceny, já už nevím, co jste tam psal, takže... Ale prostě ty rostou, ne? Uh, chci je poslední tak odráží od dna po pádu. OK, po pádu maxim. Cenu, OK. Uh, takže takhle to vypadá, no. Tak mají nějaký dluh, 20 miliard uh, enterprise value, prodávají se za nějaký desetinásobek. A, um, a je to lepší Pfizer, prosím vás? <laughs> ne, už, už, to nebudu říkat, jo. Um, Uh, ale ty forward, ty forward multiply budou, pro, jo, budou na desítku, bacha na to, tady to vypadá hezky, uh, ty, ty nízký, ale uh, ten trh čeká, že by uh, ta profita by tam měla trošku klesnout, takže, takže na to případně bacha, jo, ale nevím, nevím jestli je to moc málo, nevím, takže moc, moc, nemusím, takže takhle, tak jdeme dál. Uh, tady máme? Ještě k tomu MPVčku. Eh, ohledně MPV, eh, to je to American Property Trust. jsem v ní naložený eh, nějak velké částky, ale už určitě nedokupuju. I když jsem cirka 50% dolů, dříve to byla oblíbená akcie, kvůli vysoké dividendě, nedávno ale přišel kat. Hlavní problém je ale ten, že snad 4 až 50 tržeb dělají snad 2 až tři klienti, kteří jsou dost v problémech s placením. Navíc, i MPV, navíc jim i MPV přímo půjčuje, nepovídejte, nebo jim odkládá zpátky, což je velké riziko, že nakonec, nebudou vůbec, že nakonec nebude vůbec nic. Do toho všeho prý management i přes hrozná čísla stále na vyšší odměny, což kvalitní management nedělá osobně, jen čekám na příležitost prodat. Um, jo, děkujeme za update. A, a bacha na tady to jako osobně už čekám jenom na příležitost prodat, Ono se strašně blbě drží akce, která se vám nelíbí a která je špatná. A může vám to vyjít, že vám nějaká příležitost přijde, ale jestli, jestli, ne, tak se nebudete mít rád za to, že jste ji držel. A ono to šlo pořád ještě níž a níž, že potom třeba z, z bankrotu jde moc takového. Tak, teď vše od vás tady z YouTube. Na mažemi to rytváře, žádný mail nemám, takže kdyby vám YouTube mazal dotazy, můžete využít taky tenhle ten e-mail mažemi to dotazy na gmail.com a mám přece víkend, tak se užijte a uslyšíme se opět v pátek, mějte se krásně, teda v pátek, v pondělí, mějte se krásně a naslyšenou.